Abych začala podobným formátem jako zbytek, tak já, když jsem se narodila už po revoluci, tak asi do mých 10-12 let jsem neměla moc jiné čtení než zbytek českých autorů tady, protože knihovna v mojí vesnici, odkud jsem, je menší než tahle knihovna. Ale měla jsem štěstí, že můj táta byl invalidní důchodce, takže měl hodně času na to vlastně procházet antikvariáty a sehnat mi všechny výtisky ABček a všechny výtisky čtyřlístku, což byly takové časopisy pro děti, časopisy, kde vycházely komiksy dětské. On si to asi hlavně kupoval pro sebe a my jsme byli taková zástěrka, já a sestra. Takže pro mě byla velký vzor asi třeba paní Lomová, která, jejíž komiks Anča a Pepík byl můj hodně oblíbený, protože měl takovou i trochu více detektivní atmosféru. Ne, nebylo to úplně jenom to dětské čtení. A potom můj táta objevil teda Asterixa, Obelixa a Luckyho Lucka, což byly, do čeho se úplně zamiloval. A to, jako, to doma měl sbírku jako vlastně všeho, co kde našel. A to byla i moje velká inspirace. Ale pro mě, ale pořád asi jsem více, mě bavily teda číst knížky, ale když mi bylo 12, tak můj strýc začal chodit do knihovny v Katovicích v Polsku, kde mi začal půjčovat japonské komiksy, mangu, která tam vycházela tak o 10 let dřív než u nás. A tam jsem se doopravdy natkla do komiksu, i když jsem jim až tak moc nerozuměla polsky, pořád to bylo skvělé a tehdy jsem se teda ve 12 dostala i k hodně drsným komiksům, protože vlastně strýc to bral tak, jakože jsou, je to pro děti všechno, co je tam kreslené, takže půjčovala i takové Eden, It's Endless War, to je takový, to je hodně postapokalyptický brutální komiks, a, ale myslím, že mi to docela ovlivnilo všechno. Potom teda já jsem vždycky ráda kreslila a nikdy jsem neměla moc dobré známky, tak jsem nevěděla, co se sebou po základní škole a na pracovním úřadě ve Frýdku Místku bylo jedinou profesí, co jsem našla, nějaký reklamní výtvarník, což znělo hrozně zlé a popis té práce. Ještě mám dva vytištěný ten papír a pro mě bylo jako být jako ilustrátorem nebo kreslířem úplně sci-fi. To bylo stejné, jak být kosmonautem. Jsem jako nechápala, jak se něco takového může člověku stát, nebo třeba být kovbojem, to byl stejný druh snu. Asi jakože prostě kreslit komiksy a asi to bylo stejné i pro moje rodiče, taky vůbec nevěděli, jako, co si s tím mají počít. Ale podařilo se mi dostat na uměleckou školu do Ostravy a tam jsem vlastně byla na tradiční grafice a tam mě docela nadchlo kreslení ještě s tím, že tehdy jsem dostala internet. A myslím, že tam jsem viděla, že vlastně i já můžu kreslit komiksy a můžu to sdílet s lidma z celého světa a viděla jsem, že lidi jako já kreslí komiksy a tohle pro mě asi bylo nejdůležitější, tahle komunita, možná ještě důležitější než ta škola. Na střední už jsem začala kreslit první komiksy do českých sborníků. Vlastně jsem objevila, že vychází nějaký manga sborník, že vychází sborník ARK. A docela mě to chytilo, protože mě hodně bavilo na komiksu možnosti toho experimentování. A já jsem vlastně vždycky více četla komiksy, než kreslila. A vždycky to pro mě bylo takové, že jsem si něco přečetla a pak jsem hrozně jako tím byla inspirovaná a chtěla jakože vždycky jsem vymyslela různé variace k tomu a chtěla kreslit něco podobného. Ale ani po střední jsem se nedokázala představit, že bych se nějak živila komiksy, tak jsem šla studovat animaci. Na výšce jsem potom kreslila i hodně komiksů na internet, takových deníčkových. A to mě taky hodně bavilo, protože tam jsem si vlastně zkoušela úplně, jakými různými styly se dá vyprávět třeba nějaká nudná záležitost. A pak jsem kreslila i, já jsem si nikdy moc nevěřila, že bych zvládla něco napsat, takže jsem kreslila spolu s
americkou autorkou, internetový komiks, takové fantasy. A to byla zajímavá zkušenost, protože to potom bylo i vydáno nějak pomocí Kickstarteru a vyšlo to hlavně v Americe teda. A vlastně v Česku to vůbec ani nikdy nebylo přeložené. A pak jsem teda odešla z výšky a pracovala jsem ve studiu, kde jsem malovala pozadí do filmu. A přitom jsem vždycky posílala do nakladatelství nějaké náměty na můj vlastní komiks, protože jsem vlastně nevěděla, jako jak to udělat, nějaký pořádný velký komiks. A často oni neodepsali, nebo se řekli, tak my vám někdy napíšeme. A až jako po třeba 2 letech mi došlo, že člověk by měl třeba potkat ty lidi. A tak jsem na svět knihy přinesla první 8 stránek RUR k nakladatelství Argo a ti hned řekli, OK, vydáme to, ale musí to být hotové za rok, protože to bude výročí 100 let od toho, co byla ta hra napsána, což jsem tehdy vůbec nevěděla. No, takže jo. Kreslení téhle knížky jsem si asi hrozně užila, ale zvládla jsem to asi jenom díky tomu, že zrovna začal covid a nemusela jsem vycházet ven a mohla jsem to kreslit celý rok. A vlastně já jsem už na střední, když jsem to poprvé četla, tak jsem chtěla tu hru zpracovat, protože mi bylo vlastně úplně nadšená z toho tématu a bylo mi líto, že se ta hra moc neuvádí a když jsem si četla třeba jenom popisy postav, tak ty jsou takové hodně jako přímo stylizované, spíš než bych tam vybírala herce, tak bych je nakreslila. A pak jsem teda strávila hodně času ve Zlínské knihovně, kdy jsem se jenom dívala na různé designy, oblečení a obuvi a všeho. A dokonce ještě ta hra mě dálka kvůli tomu, že se mi líbilo, jak je tam, jak se nachází v prostředí továrny, ale vyrábí její biologické roboty, což mi přijde jako věc, která vždycky se dělá nějaká adaptace RUR, tak se dělali ti roboti mechaničtí, ale pro mě bylo hrozně hezké, že můžu vlastně spojit tu biologickou a tu mechanickou stránku. A taky mi přišlo, že celé téma té hry, i když jako 100 let stará, tak je dneska hodně aktuální,